Přeji hezký den, vážení přátelé, bojovníci, kamarádi a milí diváci. Dnes vám ukážu nádherný záběr, jak krmím divokou lišku přímo z ruky. Vzhledem k tomu, že takových zážitků člověk za život moc nezažije, tak jsem se rozhodl s vámi o tento nádherný zážitek podělit. Tak, je to lišák nebo liška? To nevíme. Liška, protože to je ten margotka. To je ten, aha. Margotka. Ahoj. Pojď, tu máš, no pojď, tu máš. No máš, tu máš malička. Pojď, no pojď, tu máš, tu pojď. Pojď, tu máš, tak. No tu máš, tak, vem si. Tak, super, bomba. Tak to bylo excelentní z ruky. Daj mi ho naspět. No, tu máš, pojď. Tu máš, pojď. No pojď, malička. Tu máš takový velký, pojď. No, pojď si. V Evropské unii. No, pojď si tu. Tak, na, pojď, malička. Na, tu máš, pojď, na, pojď. Tu máš, na, pojď, vem si. Tak, hodná. Ale vidíš, jaká je opatrná, chmatne? Jo. Opatrnosti nezbývá, jako to je správné, tak to má být, jako. Tak ahoj malička, zas příště. Toť by bylo pro dnešek vše, ahoj, někdy příště, bojovníci.